Mé dnešní vystoupení má podtitul Poznámky sběratele k fenoménu surové tvorby, jeho historii a současnosti, doplněné v přehled nad Art Brit. Na vysvětlenou hned úvodem řeknu, že termín surový i syrový považuji za stejně výstižné a použitelné v této souvislosti. Budu je jako řada jiných teoretiků či sběratelů komentujících předmětný jev používat, tedy střídavě oba ve stejném významu. A možná se ptáte, proč právě název Přelet nad Art Brit. Odpověď je na snadě, protože zhruba v 60 či 75 minutách postihnout podstatu a 70letou historii tohoto termínu a jevu původně z periferie výtvarné tvorby by bylo jistě troufalé. Rozhodl jsem se tedy pro jakýsi rychlý přelet, pohled z nadhledu, který mi však snad umožní využít i mých subjektivních zkušeností, ale i časem ověřených dojmů a poznatků dlouholetého sběratele této pro někoho možná stále zvláštní, odtažité či přímo nepochopitelné spontánní tvorby a rovněž se zaměřit jen na některé okolnosti, která podle mého mínění jsou tím nejlepším z oblasti spontánního umění u nás. Stejně tak paní Marie Kodovská se objevovala velice často na výstavách naivních umělců. Paní Marie Kodovská pocházela z Korytné na Jižní Moravě, žila a tvořila v Rýmařově od roku 1964. Povolání byla textilní a zemědělská dělnice. Zatímco do roku 1989 byla její tvorba řazena do oblasti naivního umění, později toto přehodnotila jedna z našich největších teoretiček Art Brit, paní Alena Nádvorníková, a to v kontextu středoevropské tvorby Art Brit a na legendárních výstavách Art Brit v Praze v roce 1998 a v Olomouci v roce 2008. A od roku 2015, což je velice zajímavé a doporučuji ke zhlédnutí, začala fungovat galerie paní Marie Kodovské, sídlící v autorčině rekonstruovaném domě v Rýmařově. Naivní umění. Tento termín měl a má v našich zemích značnou frekvenci užití a byl u nás v Čechách často používán v souvislosti se spontánní tvorbou neškolených tvůrců v 60. až 80. letech minulého století, kdy zejména díky teoretikovi Arsenu Pohrybnému, Adolfu Kroupovi a na Slovensku Štefanovi Tkáčovi byl záslužně v našich podmínkách odborně probádán a zmapován. Vztahuje se k neškoleným autodidaktům, tvůrcům, jako je zde například dílo Antonína Řeháka ze svatého Kopečka u Olomouce, kteří z velké části stvárňují idealisticky realistické, detailistické, přírodní či figurální scény, velice často v kombinaci s pohádkovými nebo fantastickými náměty. Tito osobití tvůrci však často vzhlížejí k vysokému umění, kterému se touží přiblížit, a otevřeně aspirují na běžný umělecký stav. Naivní umělci mohou být často viděni jako velmi sofistikovaní amatéři, hraničící někdy téměř s dokonalostí a profesionalitou vysoké akademické tvorby. Naivní či také insitní tvorba, což je termín slovenského teoretika Štefana Tkáče, byť nese některé společné znaky z Art Brit, by však neměla být s tímto specifickým projevem spojována či dokonce zaměňována. Jednoznačně to vyjádřil ostatně sám Jean de Buffet, když byl požádán do příspěvku Bültenu Insita, což byl před 50 lety myšlenkově bohatá teoretická tištěná platforma doplňující výstavní expozice bratislavského trienále Insita.
na výzvu zakladatele a organizátora této mezinárodní přehlídky Štefana Tkáče tenkrát v roce 1979 odpověděl. Zajisté víte, že se již dlouhé roky živě zajímám o umělecké projevy vyrůstající z jiné duchovní základny, jako je projev udomácněné v kultuře a používající jiné výrazové prostředky, jaké používají kulturní umělci. Podnikl jsem průzkum této tvorby a zhromáždil bohatou kolekci, která obsahuje v současnosti 5000 děl a kterou jsem pojmenoval kolekci surového umění. Umělecké formy, které jsou předmětem mých výzkumů a které označují termín L'art Brit, jsou mnohem vzdálenější kulturním normám jako ty, které se běžně nazývají naivním uměním. Zdá se mi, že naivní umění je ve všeobecnosti příliš poplatné kulturním normám, duchovní podstatě, zvyklostem, převzatým z kulturního umění. Je sice pravda, že do kulturních šablon vnáší naivní tvorba trochu spontánnosti, trochu osobní invence, ale podle mne je to málo. Tradičnímu umění klade jen velmi malý odpor, a to vůbec ne v hloubce, ale řekl bych, že jen na povrchu. Mám dojem, že v hloubce vnitru se úplně podrobuje akademickému umění a proto mne zajímá jen okrajově. Jako příklad naivního umělce by nám mohlo dobře posloužit jméno českého malíře Václava Beránka, zastoupeného několika obrazy a kresbami i v mé sbírce. Narodil se v rodině rolníka a byl původním povoláním truhlář. Převážnou část života byl zaměstnán na železnici v Jihlavě, kde také žil. Soustavně začal malovat od roku 1965 a vytvořil celkem asi 60 maleb a několik desítek kreseb. Psal také pohádky a mírové manifesty. Okouzlen bezelstným pohádkovým světem, k němu se utíkal před trpkými zkušenostmi všedního života, tvořil idylické výjevy, někdy ovlivněné spodním proudem erotických snů či anekdotické záznamy příběhů. Stal se na výstavách pořádaných Arzénem Pohrybným na přelomu 60. a 70. let jednou z nejvýraznějších osobností na české naivní malby. Mezi jeho rozměrově největší obrazy patří dílo Vodní královna a Ztroskotání plachetnice, které vidíme i zde na obrázku z roku 1972. Kdyby se naivní umění tedy zavrhl, dospěl však k přehodnocení a rozšíření svého původně jednoznačně úzce chápaného obsahu pojmu Art Brit o další termín nová invence. Uvědomil si, že existuje mnoho tvůrců, jejichž práce byla srovnatelného výkonu, vynalézavosti a originality, ale jejich větší kontakt s většinovou společností a vědomí, které měli o svých uměleckých dílech, bránilo jejich začlenění do jeho striktně vymezené kategorie Art Brit. Tito autoři byli často skromní tvůrci, kteří tvořili ve svém volném čase, jako byl například Gaston Chessac předtím a nyní na obrázku Albert Lauden. Tito tvůrci byli často skromní, kteří tvořili ve svém volném čase, nebo i excentričtí a nepovolaní umělci, snažící se vydělat na živobytí svou prací, z níž někteří jednali i s obchodními galeriemi. A jako uznání jejich existence vytvořil přílohu sbírky a v roce 1982 dostala tato příloha název Nová invence. Marginální umění, tento termín je sice používán v Evropě a týká se děl umělců, obvykle, ale ne výlučně samouků, kteří se blíží k Art Brit, a to především vzhledem k přímočarosti jejich projevu. Jako vidíme například zde Danielle Jacquet, francouzská tvůrkyně.
Jedná se o umělce na okraji, je to jakási šedá zóna definice, která leží mezi Arbrit a hlavním proudem umění. Velmi podobná té předcházející definici nové invence. Další termín, který se v této souvislosti objevuje, je folk art. Jednoduchý a sdělný výraz, který se často používá zejména v Severní Americe, se původně týkal tradičních řemesel a dekoračních rolnických dovedností. V současných podmínkách lidovým uměním může být cokoliv vznikající spontánně na základě tradice a tvořivosti umělců, kteří by mohli přejít i do sféry Art Brit, což se ostatně stalo Williamu Edmondsonovi. Tento americký sochař, samouk, narozený na plantáži poblíž Nashvillu, byl synem bývalých otroků. K sochařství jej inspirovalo až ve věku 60 let vidění Boha, který mu přikázal, aby vytesal náhrobek. Při následující spontánní tvorbě používal kamenné prvky z různých zbořených budov a další vyřazené kameny. Vytvořil tak asi 300 soch, včetně náhrobků, různých ozdob na trávníky a ptačí pítka. V roce 1936, asi 2 roky poté, co se začal věnovat sochařství, Edmondsonovo dílo zaplnilo jeho dvorek a upoutalo pozornost sousedů, ale také ředitele MoMA Alfreda Bára juniora, který mu pak v roce 1937 uspořádal první samostatnou výstavu černého umělce, která se kdy v MoMA konala. U Edmondsona se můžeme chvíli zastavit, protože na jeho díle lze demonstrovat tržní mechanismy, které do světa Art Brit za poslední roky pronikly a výrazně jej poznamenaly. Těžko tomu šlo zabránit. Z děl Art Brit se zkrátka stalo zboží. Ani tato sféra se nevyhnula neúprosnému mechanismu kultury, který odhalil a popsal těmito slovy Jean de Buffet. Pro kulturu je příznačné, že se vrhá ostré světlo na určité výtvory, že hromadí světlo v jejich prospěch bez ohledu na to, že vše ostatní zůstane ve tmě. Kultuře chybí záliba v anonymním. Kultura je posedlá počítáním. Umělecké dílo se musí, chce-li vyvolat silnou náklonnost, odjít do hávu výjimečnosti. Výjimečnost totiž zvyšuje jeho cenu. A to se stalo i s dílem původně anonymního pouličního sochaře Edmondsona. V aukční síni Christie's byl v lednu roku 2016 dosažen světový aukční rekord za dílo Art Brit. Jeho socha Boxer, kterou právě vidíme, vysoká asi 43 cm, byla tenkrát vydražena za úctihodných 785 000 dolarů, čili téměř 20 milionů korun. Singulární environmentální prostředí spontánní architektury, budov, rajských zahrad a sochařských parků či výtvarně pojednaných dvorků stavěné intuitivními umělci se téměř vymýká jakékoliv definici. Ačkoliv outsider art se často používá i v popisu takovýchto prostředí, někteří cítí, že označení působí přece jen nevhodně pro tyto konkrétní tvůrce. Vžil se proto pro tato tvořivá místa termín singulární prostředí, poněvadž povětšinou bývají dílem osamoceného tvůrce. Tento typ spontánního výtvarného projevu mne začal v posledních letech silně přitahovat a snažím se o jeho dokumentaci, prezentaci a také záchranu. Sympaticky totiž uniká z mnoha důvodů komercionalizaci, rozmělňování, jež v mnoha dalších oblastech původní tvorby, kterou lze označit jako syrovou, přece jen někdy podléhá kulturnímu tlaku a splanění. Můžeme si nyní připomenout jedno autentické prostředí, které se stalo jakousi mekou, přinášející radostné a inspirativní zážitky příznivců architektury bez architektů. Palais Ideal spontánního stavitele Pošťáka z Otevě nedaleko Lyonu Ferdinanda Chevala.
Tato výjimečná prostředí existují na všech kontinentech a jsou předmětem zvláštní pozornosti především ve Francii a Spojených státech. Jejich poznání však zůstává povětšinou vyhrazeno pro malý okruh zájemců amatérů. Až na několik známých případů zůstávají nerozpoznané. Někdy jsou oceňovány jako místní kuriozity, proto je obtížné je objevit. Jejich dokumentace je také pouze dílčí. Několik roků se snažím mapovat tato spontánně vzniklá díla u nás i v zahraničí. O některých se lze dočíst v publikaci, na níž jsem spolupracoval, Atlas spontánního umění. Také zpracovávám medailony o těchto tvůrcích kreativních poetických míst pro americkou organizaci SPACE, sídlící v americkém Sheboganu, která vytváří celosvětovou databázi těchto singulárních prostředí. Jako poslední jsem tam zařadil pozoruhodnou tvorbu slovenského tvůrce Martina Sabaky ze Slovenské východné. Toho na obrázcích nemám, ale u vstupu jsou pohlednice tohoto jeho prostředí, na kterém právě byly započaty záchranné práce, takže se na ně můžete podívat. Rád bych zde ale upozornil na dalšího tvůrce mimořádně uchvatného prostředí, Emila Milana Grguriče, které se mi poslední v době podařilo objevit a zdokumentovat v Chorvatsku na ostrově Uglian, nedaleko Zadaru, v obci Kuklica, kde existuje úchvatná zahrada, na níž tento tvůrce pracoval více než 30 let, která obsahuje kouzelnou vilu, kterou sám postavil, a asi 35 betonových soch. Různých termínů je ve světě arbrit mnoho, možná až příliš. Název Hors Norme Art, umění mimo normy, však zůstává neoddělitelný především od sbírky dalšího velkého sběratele a Dibifetova souběžníka Alana Bourbonnaise. Toto pojmenování, kterému navrhl ostatně sám Dibifet v roce 1972, odkazuje k umění, jehož normy se podstatně liší od norem oficiálního umění. Nejčastěji se tato díla rodí ze silného nutkání tvořit a jsou vytvářena samouky, kteří tvorbu považují za práci z lásky a také z nutnosti. Jejich výtvory stírají všechny umělecké kategorie, rozpouštějí hranice, když stojí na pomezí lidového umění, naivního umění, arbrit, outsiderského umění. Umění mimo normy se vymyká normám. Musím přiznat, že mi je tento termín velmi blízký, ostatně jako i úžasná osobnost sběratele Alana Bourbonnaise, stojícího poněkud ve stínu Jeana Dibifeta. Odmítal být teoretikem nebo kritikem a nekomentuje tvůrce mimo normy. Dává jim však možnost se vyjádřit prostřednictvím publikací a svědectví o jejich originální tvořivosti a životě a uchovává je ve svých krátkých filmech. V závěrečné fázi našeho přiletu bych vám rád ukázal současnou či relativně nedávnou minulost českého arbrit, sice díla 21 českých autorů. Samozřejmě jich může být daleko, daleko více. Je to jen selekce, výběr těch, kteří jsou mi blízcí nebo kteří se dostali na výsluní scény arbrit
a jsou tedy zařazováni pod tento pojem. A proto je tedy promítnu v abecedním pořadí, aniž bych některého z nich jaksi upřednostňoval. Svérázné sochy vytvořila v biskupicích Půlkově u Hrotovic na Třebíčsku neškolená tvůrkyně paní Františka Blechová. Celkem jich vzniklo přibližně 80. Františka Blechová žila v letech 1911 až 2001. Až do důchodu pracovala v místním zemědělském družstvu. Sochy začala tvořit po roce 1970. Jako první vytvořila dvojici čápů na střeše svého biskupického domku, což ji neobyčejně nadchlo, a pustila se s obrovskou vervou do tvorby dalších výtvorů. Toto prostředí se podařilo zachránit před zničením díky novému majiteli, který tento domek i se zahradou, se sochami koupil hlavně proto prostředí sochařské a velice pečlivě se o ně stará a pravidelně je udržuje. Jde zcela rozhodně paní Františka Blechová zařadit do toho ten termín singulární prostředí. Další tvůrce, kterého bych rád představil, je Jaroslav Diviš. Ten se narodil ve Vsetíně v roce 1981. Jedná se o samouka bez odborného vzdělání. Je kreslíř, malíř, grafik, kolážista, básník a hudebník, žijící velice mnoho let, 20 let, uzavřeně a samotářsky, protože je postižen psychickým onemocněním, agorafobií a sociálními psychózami a nevychází v podstatě ze svého domu. Věnuje se hlavně kresbě, kombinovaným technikám, monotypům, obrazům, kolážím i objektům s odkazem na věk dřeva a kamene. Rovněž by šel zařadit pod ten termín nová invence. O Janu Křížkovi jsme se již zmínili. Jan Křížek byl českým sochařem a malířem, přítelem malíře Václava Boštíka. Většinu svého života prožil ve Francii, podílel se na činnosti pařížské surrealistické skupiny a jeho dílo bylo současníky zařazováno do Art Brit. Viděli jsme, že se zúčastnil té jedné z prvních výstav. A je to taková anomálie, protože on sám jako byl umělec školený, docházel na akademii, ale ten termín nová invence je tak široký, že se do něj vejde i Jan Křížek. Dalším autorem, kterého bych rád zmínil, je Karel Forman. To byl pekař a později řidič Bruntále. V roce 1995 našel nové kreativní uplatnění v jedinečné výzdobě svého třípokojového bytu v Bruntále. Fotografie z rodinných alb, obrázky ze starých časopisů a reklamní letáky, to vše sloužilo jako surovina pro jeho nástěnou koláž, kterou pokryl všechny, k nelibosti jeho manželky, všechny stěny bytu. Zpočátku pouze zakrýval nevzhledná nebo špinavá místa na stěnách, ale postupem času zabíral stále více místa. Toto je vlastně vzácný dokumentární snímek, protože tato expozice, nazveme-li to tak, toto singulární prostředí již neexistuje. Další tvůrce, který patří pod náš dnes sledovaný termín, je Karel Havlíček. Ten pocházel z umělecké rodiny, vystudoval práva a prosadil se jako právník.
Ženatý se třemi dětmi prožil velkou část života v Kadani v Čechách. Po roce 1948 byl z politických důvodů nucen vzdát se zaměstnání a stal se dělníkem. Ve svých 38 letech začal kreslit, vytvářel poloabstraktní motivy s groteskním vyzněním. Pracoval pouze večer podle rituálu připomínajícího automatickou kresbu. La Inton Khaneu je současná thajská spontánní malířka žijící v Praze. Předky má i z Barmy, Laosu a Číny. Její otec byl šaman, který předčasně zemřel, když jí bylo 11 roků. Tehdy se ocitla se dvěma bratry sama a živila je a i sebe tedy lovem hadů, žab a dalších zvířat v džungli. Prožila velice svízelný tedy život, ale již řadu let žije a tvoří v Praze. Po příchodu do Česka začala malovat olejem na plátno, v obrazech čerpá inspiraci z buddhisticko-šamanistických tradic své domoviny, ale také ze svého života. Nedávno o ní vyšla knížka, která je ještě na knihkupeckých pultech s názvem Šamanský růženec. Vincenz Ján, vyučený natěrač z Hluboček nedaleko Olomouce, po odchodu do důchodu v roce 1977 začíná malovat a o něco později, v roce 1981, vytvářet svéraznou technologií, při níž spojoval dřevo s betonem či sádrou, takovéto polychromované, expresivní hlavy. Řada autorů, kteří dříve byli u nás zařazováni pod ten pojem naivní umění, naivní tvorba, si myslím, že tam byli řazeni neprávem a že pokud neúplně spadají do té tvorby syrové, tak určitě se nachází na nějaké přechodné fázi. Mezi takové patřila dozajista i paní Marie Janků z Vítějevsi na Vysočině. Originalitou, imaginací, zvláštním koloristickým cítěním a ryzím malířským jazykem patří paní Marie Janků bezesporu k osobitým neškoleným autorům. Během 15 let od roku 1960, kdy začala malovat, vytvořila na 600 malířských děl, která podle mého mínění jsou tím nejlepším z oblasti spontánního umění u nás. Stejně tak paní Marie Kodovská se objevovala velice často na výstavách naivních umělců. Paní Marie Kodovská pocházela z Korytné na jižní Moravě, žila a tvořila v Rýmařově od roku 1964. Povolání byla textilní a zemědělská dělnice. Zatímco do roku 1989 byla její tvorba řazena do oblasti naivního umění, později toto přehodnotila jedna z našich největších teoretiček art, paní Alena Nádvorníková, a to v kontextu středoevropské tvorby art a na legendárních výstavách art v Praze v roce 1998 a v Olomouci v roce 2008. A od roku 2015, což je velice zajímavé a doporučuji ke zhlédnutí, začala fungovat galerie paní Marie Kodovské, sídlící v autorčině rekonstruovaném domě v Rýmařově. Dalším již také zmíněným tvůrcem byl pan Zdeněk Košek. Ten žil v letech 1949 až 2015, pracoval jako typograf a kreslil karikatury pro regionální časopisy a noviny v Ústí nad Labem. Jako samouk vytvořil také řadu více či méně konvenčních obrazů. V 80. letech 20. století hluboké psychické trauma postupně změnilo jeho vnímání světa. Byl diagnostikován jako psychotický a v roce 89 musel odejít do důchodu. Od té doby vytvářel dílo radikálně odlišné od jeho předchozích obrazů a to jej v současnosti přivedlo do předních světových galerií art.
Paní Františka Kudelová, ta žila v letech 1912 až 1997, pocházela z Šumic u Uherského Brodu, z rolnické rodiny, malovat začala jako pacientka nemocnice v Kroměříži v roce 1951. Psychiatrické léčebně tamtéž prožila od roku 1942 prakticky celý život. V jejich obrazech malovaných sugestivním rukopisem se objevují konstantní symboly slunce, měsíce, stromu, zvířat a obsedantní směřování k absolutnu. Paní Cecilie Marková, ta žila v letech 1911 až 1998, pocházela z Kyjova, začala malovat 18. října roku 1938, což je termín, datum, které si poznačila, v 10 hodin dopoledne. Své první mediumní kresby začala vytvářet pod vlivem spiritismu a kresba se jí stala prostředkem komunikace s fyzicky nepřítomnou blízkou bytostí, manželem, který záhy po svatbě zemřel. Typické pro její tvorbu jsou zneklidňující labyrinty, mediální portréty, květenství, astrální krajiny či kosmické erupce. Jiří Mráček, další z těchto tvůrců, se narodil v roce 1952 v Přerově. Pracoval jako pokrývač, ale byl to uznávaný sportovec v 70. letech, dokonce dvakrát mistrem Československa v kulturistice. Tvořit začal až ve svých 60 letech v rámci první hospitalizace v psychiatrické léčebně ve Štemberku v roce 2012. Jeho pastely zrcadlí zájem o tělesnou kulturu se znatelným přesahem do oblasti erotiky, ale také do duchovní sféry. Luboš Plný, narozen v roce 1961 v České Lípě, český malíř, žijící a tvořící v Praze. Ústředním námětem tvorby Luboše Plného je lidské tělo, jeho fungování, limity a smrtelnost. Většinu jeho děl můžeme označit za jakési anatomické autoportréty, pohybující se mezi kresbou, malbou, konceptuálním uměním a vědeckým projektem. Svým dílem vzbudil velkou pozornost a zájem mezi odborníky na Arbry, tak mezi sběrateli této tvorby, včetně věhlasných galerií a muzeí, kde často bývá jeho dílo prezentováno. Ota Prouza žije 50 let v domově pro osoby se zdravotním postižením v severních Čechách, v Brtníkách a náměty svých děl čerpá z filmů a časopisů. Oblíbenou tematikou jsou pro něj dopravní spoje, železniční tratě, dálnice, křižovatky, prostě ruch velkoměsta viděný z ptačí perspektivy. Kresby vytváří na pásech papíru někdy až 12 metrů dlouhých. Používá pastelky, fixy, tušky i propisovací pera. Pro svět ho objevila scénografka Ivana Brátková, bohužel nedávno zesnulá. Zbyněk Semerák, šumperský rodák a samouk, se vyučil jako seřizovač textilních strojů. Když zůstal trvale v invalidním důchodu, stala se mu výtvarná tvorba jedinou životní náplní. Vytvářel detailistické tušové kresby nebo temperové obrazy s historickými či mytologickými náměty, do kterých promítal svou vlastní podobu. Paní Helena Skalická, ročník 1951, je od mládí v invalidním důchodu a prošla mnoha psychiatrickými zařízeními. Vytváří kresby netradičními technikami s pomocí například rtěnky či řasenky, ale i jiných nalezených věcí, v nichž vyjadřuje emoční stavy prožívané na okraji společnosti. Pro výtvarný svět Arbridy objevil Jaromír Tipl, který také v libereckém Fokusu vydal její katalog obrazů a kreseb nazvaný Láska ve vodě. Miroslav Tichý žil v letech 26 až 2011. Kontroverzní postava fotografa, který se sám spíše považoval za malíře. Ostatně po návratu ze studií na AVU do Kyjova se věnoval právě malbě a i své fotografie zdobil malovanými rámečky.
Jeho dobrovolný vnitřní exil mu v době totality poskytoval svobodu, byl mimořádně vzdělaný a zručný. Fotoaparáty si ostatně sestrojoval sám s pomocí krabiček, pivních zátek či starých skel od brýlí. Nelze se ubránit dojmu, že jeho světový ohlas byl do značné míry vytvořen především kurátorskou manipulací. Leoš Wertheimer žil v letech 56 až 2018, pocházel z Přerova, kde se vyučil automechanikem. Od svých 5 let se intenzivně zajímal o historii a konstrukci lokomotiv. V roce 1997 začal na popud terapeutky kreslit na pásy balícího papíru různé typy lokomotiv a později i nádražní budovy a svět kolem železnice. Paní Anna Zemánková, 1908 až 1986, rodačka z Olomouce, pracovala jako dentistka. Tvorba k ní se dostala až ve starším věku, se pro ní stala zdrojem psychického vyrovnání. Její bohaté dílo je již součástí všech světových sbírek Art Brut, včetně kolekcionu Art Brut v Lausanne, kde také měla svou samostatnou výstavu. Myslím si, že její tvorbu není třeba zvláště připomínat. A poslední z těch 21 autorů, které jsem si vybral, je pan Václav Žák, který rovněž patří k těm, kteří byli řazeni mezi naivní malíře. Myslím si, že to je právě ten typ, který spadá do tvorby Syrové. Narodil se poblíž Kladna ve Velkých Kyšicích. Živil se všelijak, nejdéle jako sběrač kůží. V roce 1952 začal malovat převážně technikou podmalby na skle, inspirován světem historie a mýtů. Během života pomaloval svými výjevy exteriér i interiér svého bohužel již existujícího domu v Americe ve Velkých Kyšicích a vytvořil údajně na 700 obrazů. A poslední moje informace, podařilo se mi objevit velkou sbírku, velkou kolekci jeho podmaleb na skle a pokud se mi podaří domluvit nějakou důstojnou výstavu, tak si myslím, že tvorba pana Václava Žáka by se mohla navrátit do na tu dnešní scénu výtvarnou a připomenout tohoto velkolepého a vynikajícího syrového či surového malíře. Děkuji vám za pozornost a těším se někdy na shledanou. To je všechno pro dnešek. Ještě jednou velice pěkně děkuji přednášejícímu panu Paulu Konečného za jeho teda vynikající vystoupení a vám všem teda děkuji za návštěvu a přeji krásný večer. Na shledanou.